Hlavním cílem společného projektu Aše a Bad Elstru je oživit turistický ruch v další části regionu. O bližší informace jsme přímo na místě bývalé papírny v Doubravě požádali ašského místostarostu Pavla Klepáčka. Práce pokračují velice rychle. Je zde stavební firma, která provádí stavební úpravy celého prostoru zde u bývalé papírny v Doubravě. Bude ještě do konce roku celý projekt ukončený a bude vlastně zde naučná stezka osázená 10 informačními tabulemi. U každé tabule bude vždycky nějaký zajímavý objekt, s kterým budou moci být návštěvníci seznámeni. A naučná stezka bude dále pokračovat potom do Bad Elstru, který je vlastně partnerem tohoto projektu. Jak se vám spolupracuje s německými partnery? S německými partnery se nám všeobecně spolupracuje velice dobře, ale Bad Elster patří k těm partnerům, s kterým se spolupracuje nejlépe a proto s ním máme nejvíc přeshraničních projektů. Co čeká návštěvníky v Bad Elstru? Co se bude upravovat tam? V Bad Elstru dojde k úpravě převlíkacích kabinek u přírodního koupaliště, kde je kulturní památka vlastně tyto budovy a vlastně na té německé straně je ten projekt daleko finančně náročnější, tam je částka asi 320 tisíc euro, na té české straně jde o sumu přibližně 3 miliony korun. Jakým způsobem bude využita budova malé vodní elektrárny? Na malé vodní elektrárně bude daná kovová konstrukce, která bude potom ještě opatřena dřevěným obložením a z tohoto místa bude překrásná vyhlídka na zdejší celé území Doubravy. Projekt je spolufinancován z prostředků Evropské unie. Operační program přeshraniční spolupráce Cíl 3 Česká republika, Svobodný stát Sasko 2007 až 2013.